Naše expedice se vydala na sever Ruska, kam jsme se dopravili leteckou společností Aeroflot, kde už na nás čekali naši ruští kolegové se stále v Rusku oblíbenými vozy Škoda 120. Při naší cestě Ruskem jsme i uprostřed léta mohli vidět obrovské ledové pláně. Na severu Ruska se nachází zapomenutá vesnice Ulyanov, která má 560 obyvatel a všichni se zde velmi dobře znají. Nedaleko vesnice se nachází pramen řeky Volhy. Nejvyšším vrcholem vesnice Ulyanov je kopec Balšája Kopja, která má 64 metrů a jsou v ní ložiska magnetitu. Nedaleko vesnice se rovněž nacházejí uranové doly. Náš kameraman byl rovněž napaden místním obyvatelstvem. Ty durak, co ty tu děláš? Toto je rodný dům pana Vladimíra Nikity Kličkova, který je v Guinnessově knize rekordů zapsán jako největší ničitel mobilů a taky vydrží 3 dny dělat kliky. Právě se blížíme k domovním dveřím pana Vladimíra Nikity Kličkova, známého ničitele mobilních telefonů. Zdravstvujte! Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. 993, 994, 995, 996. 997. Když jsme se pana Kličkova zeptali, jak to dělá, řekl nám, že za vším stojí zdravá výživa. Zde můžeme vidět mobil běžného Rusa, běžného Čecha, běžného Němce, běžného Američana a běžného Japonce. Nyní můžeme vidět na videu stylový Sony Ericsson V630i. Telefon nabízí displej s rozlišením 220x176 pixelů, Bluetooth, infraport, hodinky, stopky, Sorry. Pan Kličkov v akci. About 17, he was strong.